Milo. Cože to je? Mimoň. On se šel mimoňem. No ten je krásnej teda. Co to je? No a počkej, a ukážeš, jakou jsi měla radost, kterou jsme nestihli natočit. Sír. Počkej, ale Barunko, Barunko. Já si myslím, že ten mimoň je asi od Míši a od Freťáka. Co řekneš? Děkuji, Freťáku. Tady jsem. Děkuji, Freťáku.